Krásný den, toto video je věnováno úvodu do auditu. Předmětem auditu je pozorování a poznávání skutečností, dále také shromažďování údajů a jejich následné vyhodnocení, vypracování závěrů. Jaká je historie auditu? Vznik auditu se datuje ke konci 19. století. Nejprve byl audit uplatňován v bankovnictví a v pojišťovnictví, později se transformoval i do průmyslových podniků. Rozdělení auditu je následující. Rozlišujeme externí audit, interní audit, audit jakosti a kvality, forenzní audit, ekologický audit a také audit bezpečnosti informačních systémů. Provádění auditu je zaměřeno na různé podnikové činnosti. Externí audit provádí externí auditor či externí auditorská firma. Interní audit provádí buď to interní podnikový pracovník, kterého označujeme jako interní auditor, nebo interní specializované pracoviště, které nazýváme jako auditní pracoviště, nebo interní audit také může provádět externí auditor či auditorská firma. Úkolem externích auditorů je ověření účetní závěrky, vyjádření názoru na danou účetní závěrku a vyhotovení auditorské zprávy. Úkolem interních auditorů je zabezpečení efektivní organizace práce, kontroly hospodaření podniku a ochrany majetku. Ověření interních podnikových procesů a vyjádření názorů je prostřednictvím právě závěrečné auditorské zprávy. Externí audit je takzvaný audit účetní závěrky. Externí audit je ze zákona povinný. Externí audit je zaměřený na individuální nebo také konsolidovanou účetní závěrku. Jedná se o prvek ochrany vlastnických práv v obchodních společnostech či podnicích. Provedení externího auditu zvyšuje věrohodnost účetní závěrky daného podniku, která je sestavována management povinně a pravidelně je zveřejňována. Provádí ho vždy nezávislý externí auditor či nezávislá auditorská firma. Interní audit je audit, který se zabývá zkoumáním ekonomických procesů uvnitř dané společnosti. Cílem interního auditu je sledování vnitropodnikových procesů. Také zajištění a podpora efektivnosti jejich řízení. Audit jakosti a kvality. Prověřuje, zda jsou poskytované výrobky a služby kvalitní a mají odpovídající jakost. Základem auditu jakosti a kvality je norma ISO 9001. Auditor musí nastudovat všechny technické specifikace výrobku či služby a poté vyhodnocuje dodržování postupů při výrobě a hodnotí výsledný produkt. Co je to forenzní audit? Forenzní audit prověřuje, zda v podniku nedochází k trestné či protizákonné činnosti. Zároveň vyšetřuje, zda nedošlo k zpronevěře majetku či dokonce praní špinavých peněz. Zaměřuje se i na prevenci a na různá opatření, která předchází právě podvodným jednáním. Forenzní šetření provádí buď to auditorské firmy, nebo poradenské firmy, nebo advokátní kanceláře. Pro rozsáhlé forenzní šetření je třeba velkého týmu, který je složený z odborníků. Odborníci můžou být například vyšetřovatelé, auditorů, finančníků, expertů, kriminalistů a specialistů a jiných dalších odborníků. Ekologický audit souvisí právě s ochranou životního prostředí a představuje kontrolu a vyhodnocení dopadů podnikových procesů na životní prostředí.
Ekologický audit se týká podniků těžebních, chemických, energetických a průmyslových. Z průmyslových například potravinářských a farmaceutických podniků. A ekologický audit souvisí s evidencí a vykazováním nákladů na ochranu životního prostředí, takzvané environmentální účetnictví. Audit bezpečnosti informačních systémů spočívá v proměřování a kontrole používaných informačních systémů podniku a způsobu ochrany podnikových dat. Jedná se o kontrolu používaných programů a výpočetní techniky, tedy kontrolu hardwareu i softwaru. Dále se taky zabývá zabezpečením výpadků energie.